Opakování. Učivá strana 6, cvičení 3. Přečteme si zadání. Ke každému geometrickému tělesu napište správný název. Nápověda. Kužel, jehlan, koule, krychle, kvádr válec. Tak, nápovědu máme ještě jednou tady, tak jdem na to první kostička. No, ale kostičku tady žádnou nemáme, takže tak se to jmenovat nebude. Všechny strany, i ty zadní, všech šest, jsou samé čtverce. To má jedině krychle. Takže žádná kostička, krychle. Kulička. No to tady taky nemáme. Když bychom ji rozřízli, tak uprostřed je kruh a žádná kulička, ale koule. Takže to první bylo krychle, tohle je koule. Tady je něco do špičata a po stranách jsou trojuhelníky, po těch, co je vidět. Takže to umí jedině jehlan. Tak, tohle vypadá jako jehlan, ale má to jakoby jednu celou stranu, je to celý do kulata. Ono taky, kdybyste se na to podívali ze spoda, tak tam je kruh, takže to je kužel. Kužel, no cihla, kvádr válec, no tak cihlu tady nemáme, ono to vypadá jako cihla. Kolem kola samý obdelník, někdy bývá i nahoře a dole, někdy tam bývá čtverec, ale to umí kvádr. No a jako kužel má ze spoda kruh, tak tohle poslední těleso má kruhy nejenom ze spodu, ale i z vrchu a dá se s tím válet, takže podle toho válec. No, měli bychom to mít hotové. Podíváme, krychle, koule, jehlan, kužel, kvádr, válec, no to by bylo, aby jsme to neměli správně. Tak dejte se do psaní, no a rychle si to zapamatujte.